Ahoj děti, na straně nadepsané E, prázdný obdelník, se pustíme do třetího cvičení. Tak, přečtěte mi zadání, počkám chvíli. Mhm. Přečti sloupce, čili od zhora dolů. Než se pustíme do čtení, tak se připravíme interaktivním cvičením. Máme tady motýla M a motýla L poletí na kytičku E. A teď dávejte pozor, který motýl se rozletí. Toho motýla vezmete do pusy a přistanete na kytičce. Tak, když se rozletí M, tak to bude, přečtete M. Výborně, najednou, dohromady. A když motýl L, le. Tak ještě jednou dávejte pozor. Přečetli jste le? Přečetli jste me? Jdeme dál. Motýlové jsou stejní, ale kytička se nám změnila. Dlouhé e, takže nezapomeňte protáhnout. Tak dávejte pozor, kterého motýla. Vemete do pusy. Mhm, slyšel jsem me. slyšel jsem le. A jedeme dál. Změnila se nám kytička. Tak jdeme na to. La. Ma. Najednou to řekni. A zase se nám změnila kytička. Má, dlouhé a tady je. La. Fajn, takže jsme si zopakovali všechny probrané slabiky a jdeme do třetího cvičení a čteme sloupečky. Tak, všichni společně. Má. La. Ma protáhneme je tam čárka. La. Druhý sloupeček. La. La. Ma. Ma. Třetí sloupeček. Ma la ma la a poslední la ma la ma výborně Celé cvičení jsme přečetli společně, teď si přerušte video a celé cvičení si ještě jednou přečtěte s někým. Vraťte se, puste si znova to cvičení a ještě to prověříme, jak to umíte na interaktivním cvičení. Takže přerušte video a celé cvičení přečtěte samostatně. Děkuji, poctivě jste přerušili a přečetli, takže jdeme procvičovat. Ano, budou se vám tady objevovat slabiky a já vždycky na konci, než to zmizí, tak pro kontrolu řeknu, co tam je. Ma. La. ma la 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 ma ma Má, děkuji, to by stačilo. Fajn, prošli jste kontrolou. Umíte perfektně číst tyto slabiky. Možná, že by nebylo špatné to ještě někomu přečíst, abyste se pochlubili, jak vám to jde.